Vám to po tej stránke tvorivosti alebo doma moc nejde, v čom môže byť tá chyba? Možno tlak dobrého publika, alebo kde by ste toho hledali? Já už bych to nehledal v žádném tlaku domácího prostředí, my se na to nesmíme pořád vymlouvat, my musíme hrát jednoduše, protože tady přijede každý hráník, každý přijede hrát poctivý hokej, ale my ho musíme hrát taky. My si necháme dát 3 góly z brankoviště, což prostě se nám nemůže stávat v situacích 2-2. Vyjedou nám hráči úplně klidně z rohu a posadí si nás na let a skoro jdou do prázdné brány, takže tohleto dohrávání těch útočníků, útočným pásmu, dohrávání středního pásma, 100% si pohlídání svého hráče, svého prostoru, nám to tam chybí a můžeme se vymlouvat na co chceme, vždycky 2 hráči to vypustí, propadnou a ty ostatní na to neumějí zareagovat. Možno v tej vašej hre taký prvok jednoduchosti, strela na bránu a teč, tak jak to bolo pri druhom gole napríklad? Samozřejmě, tak to my se snažíme jim štípit třeba v přesilových hrách, který dneska jsme hráli katastrofálně, že jo. Ale říkám, tam každý chce něco vymyslet svýho, tam nic se vymyslet nedá, pokud nám to nejde, musíme prostě na 1-2 přihrávky se spát do předbránkového prostoru, tam ty puky dávat a tam se to odrazí. Takhle dneska góly padají, ale jestli my chceme hrát světový hokej, to nám nikdo nedovolí, na to není čas a na to ty mužstva sem nepřijdou takhle bránit. V čom bol Spartak dnes taký najnepríjemnejší? Tak Spartak byl klidný v tom, že vyhráli 7-1, že se uklidnili, už vlastně si splnili nějakou tu kvotu toho výjezdu, dobře bruslili, plnili jednoznačně pokyny a všude, kde mohli, tam nás dohrávali a my jsme z toho byli docela překvapeni.